Třeba? To teď je pod nějaký endura nebo Dale, boche. Tak já vás zdravím. Po delší době tu máme nové video a možná cítíte, že je něco jinak. Dlouho jsem nic nepředával, nebyl content, nebyly vlogy, motorka nikde. Lidé se pořád ptali, co se stalo, kde jsi, proč nic netočíš. Řekl jsem si, že to natočím, celý se sumarizuju a řeknu vám to, jak to bylo hezky od začátku. Když se vrátím dávno zpátky, začalo to dávno před kamerou. Jezdil jsem downhill, fourcross, prostě mě bavil adrenalin a jízda na kole. A měl jsem vždycky sen si pořídit motorku, ale tím, že na to doma nebyly peníze, tak jsem si ten sen musel odložit až do mé dospělosti, kde jsem si před pár lety motorku pořídil. Jak všichni víte, tak rovnou elektrickou, abych nerušil zvířata ani lidi. Splnil jsem mi dětský sen. Freedom, adrenalin, život. A protože jsem vždycky tvořil, řekl jsem si, proč to nespojit. Natočil jsem pár krátkých videí a okamžitě jsem cítil vášeň. Byl jsem autentický a bez filtrů. Akorát na začátku technika byla peklo, měl jsem starý GoPro 360, který vydržel tak půl hodiny natáčet, furt se přehřívalo, nebo se zasekávalo, nebo jsem zjistil, že celý den točím a nic vůbec nemám. A celý jsem to stříhal na iPhone, který se celou dobu přehříval a někdy mi to taky celý zaslo. 9 měsíců jsem měl tempo, který by normální člověk nedal. Každý den jízda, každý den natáčení, každý den střih, 2 až 3 shorty denně, 12 až 16 hodin práce. A odpovídání úplně každému. Protože jsem si řekl, že když tohle budu dělat, že bych chtěl komunikovat úplně se všemi, že bych to sám přál, kdybych napsal svému oblíbenému tvůrcovi. A v tomhle tempu jsem si poprvé dovolil říct nahlas, chci být největší v CZSK. Ne z ega, ale protože jsem věděl, že na to mám. Makali jsme na merči, 2 měsíce práce, 4 lidi, 2 firmy. A když jsme ho konečně vydali, za 22 hodin mi Instagram zablokoval účet. 30 000 sledujících pryč, komunita pryč, práce pryč. Byl jsem v šoku a přišlo vyhoření. Totální. 2 měsíce jsem nesáhal na motorku, nenatočil jsem nic a v osobním životě se sypaly další věci. Bylo to moje první opravdové dno. Po tomhle všem, po tomhle vyhoření, po tomhle fuck upu jsem se rozhodl, že odletím do Keni. To byl můj sen, chtěl jsem zažít safari, vidět majsajské vesnice a tak dále. Potřeboval jsem ticho, odstup, rovinu a nový vzduch. A pak přišlo něco, co jsem nečekal. V lednu jsem poznal slečnu, která mě úplně nakopla. Znala mě roky, sledovala mě zpozdálí a řekla mi věci o tvorbě a o tom, kdo jsem. Věci, které jsem předtím nikdy neslyšel. Bylo to hezký, upřímný a neskutečně mě to zvedlo. Najednou jsem cítil energii, sebevědomí a motor, který jsem dlouho necítil. A došlo mi jedno, tu cestu už jsem ušel a nechci ji zahodit. Tak jsem si řekl, založím YouTube a dám do toho 300%. Do téhle doby jsem natáčel jenom na Instagram a TikTok. A řekl jsem si, že by bylo fajn tvořit na YouTube, ale že potřebuju tým. Potřeboval jsem někoho, kdo mi bude dělat náhledáky, někdo, kdo mi bude stříhat krátká videa, protože už toho bylo jako fakt hodně. Dal jsem inzerát na platformu Together, původně po parťáka, a pochopil jsem si, že to je o týmu. První se ozval Mirek, grafik, a jeho první náhledovka. Hned jsem věděl, že jdeme správně. Pak výběrové řízení na střihače videí. 15 lidí, polovina odevzdala, 2 finalisti, rozstřel. Vyhrál Matěj. A pak jsme řešili střihače dlouhých videí. A poprvé v životě jsem cítil, že to není jen o mně, že je to naše. Parta lidí, co táhne stejným směrem, i když z toho zatím nejsou peníze. A to mě velice nakoplo. 19. ledna jsem přidal první video na YouTube. Začínal jsem úplně od nuly. Měl jsem 0 odběratelů, na Instagramu jsem měl 300 sledujících místo 34 000. A od začátku jsem šel all in. Středa Suron vlog, neděle Urbex, mezi tím shorty každý den. Takže 2 videa týdně a každý den short. Na všechny 3 platformy. Začátek YouTube byl úplně nový svět. Místo tvoření krátkých pár minutových videí nebo pár sekundových videí jsem najednou dělal třeba 30 až 40 minut a myslel jsem si, že to lidi ani nebude bavit, protože jet někde sám a do toho povídat není úplně jednoduchý. Takže jsme to protínali těma urbexama, který mě jako velice bavily, ale byly časově nákladný i finančně a moc nefungovaly. Měly třeba 1000 zhlédnutí a bylo zatím fakt hodně práce. Ale když jsem sedl na motorku, zapnul kameru, tak jsem byl sám sebou, bez filtru a začalo to žít. Pak jsem si všimnul, že lidi víc baví videa na motorce a celkově motovlogy, takže jsem se na Urbex vykašlal a začal jsem se primárně soustředit na tohle. Přepnuli jsme na to, že vycházejí 2 dlouhý videa týdně a 1 short denně. Pak přišel den, který všechno změnil. Bylo to 18. února. Video se jmenovalo Senior na mě zavolal policii. Byl to clickbait.
Ve skutečnosti děda byl frér, hecoval mě, smál se, nula agrese. Ale název a thumbnail udělali svoje, takže good job, Mirku. Najednou to letělo. Na YouTube tohle video má dneska 33 000, na TikToku to mělo stovky tisíc až milion, Instagram půl mega až mega, Shorts taky. Prostě poprvé jsem si řekl, ono to fakt roste. Ale nebylo to jen o číslech. Lidi mi psali, že baví moje energie, jak mluvím, autentičnost, reálnost, vibe, který tady chyběl. A najednou jsem se přistil, že víc přemýšlím nad formátem, víc makám na střihu, víc se těším na natáčení, jako kdyby celá tvorba dostala nový kyslík. A tím začala druhá vlna růstu. Ozvali se mi kluci z okolí, že staví takový bunkr, lomeno domeček a jestli bych se za nimi nechtěl stavět. Já jsem odpověděl jako vždycky, že přijedu, až budu mít čas. Jednou jsem jel okolo a napsal jsem jim, natočili jsme spontánní vlog a lidi to milovali. Byl to vibe dětství, bunkry, dráha, čistota, jednoduchost. Rodiče psali, že jejich děti začaly stavět domečky venku. Psalo mi třeba 100 až 500 rodin z celé České republiky, že jsou rádi, že si děti konečně nehrajou na iPadech a že si hrajou venku, což pro mě mělo velký přesah, protože už to mělo aspoň nějakou přidanou hodnotu, ne že jezdím jenom na motorce po lese. Jejich video Peklostroj mělo na YouTube 100 000 zhlédnutí, což na to, že jsem začal v lednu, byl extrémní úspěch. A na všech jiných platformách taky 500 000 až 1 000 000 na těch krátkých videích. Malá věc, obrovský dopad. Jednoho dne mi zazvonil telefon, volal mi Jirka z F-Driveu, je to e-motor novinář, který tu práci dělá x let a tomuhle tématu velice rozumí. Jirka mě v tom telefonátu oslovil, jestli by se mohli udělat rozhovor, projížďku a mohl by o mě napsat článek. Už mě nějakou dobu sledoval a viděl můj progres a říkal mi, jestli si vůbec uvědomuji, jak obrovský čísla mám a kde jsem a že jsem největší na Československu, co se týče čísel. A já stichl, protože to neřekl po prvním virálu, ale po 9 měsících dřiny před banem, 4 měsících po restartu, 13 měsících nekompromisního tempa. To bylo potvrzení každýho ráno v mrazu, každýho večera do 3 do rána, každýho dne bez nároku na odměnu. A někdo do tomu rozumí řekl, teď se největší. Jeden z nejsilnějších momentů mojí kariéry. Do té doby jsem byl skovaný za maskou, on mi řekl, že by bylo fajn se jak odhalit, takže jsem říkal, proč ne, asi přišel čas, bylo to potřeba i skrz nějaký budoucí spolupráce. Ale na rovinu říkám, několikrát jsme na sebe tvrdě narazili. On má svoji energii, já svoji, oba tvrdohlaví, oba naplno. Párkrát to zajistřilo, ale právě to vytvořilo důvěru. Pak přišel s nápadem, uděláme vlastní event. Liberec za měsíc. Říkám, tak to je absolutně nereálný. On říkal, dáme to. A to je energie, která mě strhla. Jirka řešil partnery, povolení, prostor a já všechny ostatní věci. Měli jsme tam dohodnutých více jak 20 motorek, který se musel přemístit a připravit a vrátit zpátky. Pak přišel ten víkend s názvem z akce Totální bzukot. 30 stupňů, léto v plný palbě, lidi u vody, naše trať jak vyprahlá Sahara, ale atmosféra skvělá. Nebyla to akce pro tisíce lidí, byla to pro komunitu, pro ty, co fakt chtěli přijít, a to je víc než čísla. Večer jsme padli na prdel, unavení, spálení, vyřízení, ale došlo nám, že jsme to dali. Nevzniklo to hladce, nevzniklo to jednoduše, nevzniklo to samo. Vzniklo to, protože jsme se naučili fungovat spolu. Narazili na sebe, vyčistili si věci a začali si věřit. To pro mě byl celý totální bzukot. A ještě jednou díky moc Filipovi a Vlastovi, že nám pomohli, že jsme tam všichni nechali krev. Spali jsme 5 hodin a od pátku do neděle jsme makali třeba 22 hodin, bylo to fakt crazy. Bylo to de facto zadarmo, ale moc jsme si to užili, bylo to super, takže ještě jednou dík, borci. Květen 2025 byl totální extrém. Měl jsem reach 8 až 13 milionů skrz všechny 3 platformy měsíčně, všechno letělo nahoru a čím víc to letělo, tím větší tlak jsem cítil. Musíš překonat každý výkon, každý video, každý den. Přepnuli jsme na 2 shorty denně, 2 dlouhý videa, druhý grafik, druhý střihač a nešlo to uhlídat. Najednou jsem cítil, že to není pro radost a je to povinnost. A to je pro tvůrce úplně ta nejhorší věc. Dopamin crash, pád energie, únava a první signál, že přijde velká stopka. 3. kapitola, pád na hubu, pokuta. Po tomhle dopaminovém výstřelu, kde se mi dělo strašně moc věcí, bylo strašně moc úspěchů, strašně moc jako dobrých momentů, tak v červenci přišlo něco, co mi změnilo život a obrátilo ho úplně na ruby. Seděl jsem doma, přišel mi e-mail do telefonu, že mám nějakou zprávu na datovce od ČZP. Je to Česká inspekce životního prostředí a tam se mi zastavilo srdce a říkám, ty vole, tak tady bude asi nějaký průser.
Říkal jsem si, ty vole, tohle už nejde vzít zpátky. Šok, strach, stud, naštvání na sebe a hlavně musím čelit následkům svých rozhodnutí. Najednou bylo ticho, stopka, prázdno. Neměl jsem chuť natáčet, jezdit ani nic předávat. Byly dny, kdy jsem chodil po bytě a říkal si, proč teď, proč když jsem se konečně našel cestu, proč jsem to takhle posral. Ale na ty otázky není odpověď. Co bude dál? Jestli čekáš, že ti řeknu přesný plán, co bude dál, tak ti to neřeknu. Tohle video není o tom, co bude dál, ale o tom, proč to vůbec chci dělat. Chci, aby si každý odnesl jednu věc. Každý čin má své následky a každý má svou cestu. Nebudu nikomu říkat, co má dělat, každý musí projít svýma lekcemi sám. A co moje tvorba? Sám to teď hledám. Končí jedna éra, začíná nová. Ať přijde energie, přijde i tvorba. Ne z tlaku, ne z povinnosti, ale protože budu chtít. Chci být svůj, autentický, bez masek a bez očekávání. A všechno ostatní přijde samo. Takže vám všem moc krát děkuju, že jste to viděli až sem. Kdo tady byl jenom kvůli videa s motorkama, klidně můžete odejít, kdo tady chce zůstat. Jsem za vás rád, děkuju, můžete dát odběr, zvoneček, nevím, jestli další video bude za měsíc nebo za půl roku, ale určitě čekejte něco nového. Až přijde energie a nálada na to, tak vymyslíme nějaký nový projekt a pojedeme dál. Takže moc krát děkuju Mirkovi a Matějovi za podporu, i dvou ostatním klukům, kteří byli na cestě s námi. A děkuju absolutně všem, nebudu vás tady všechny jmenovat, vy víte, koho myslím. A děkuji vám, fanouškům a divákům, kteří jste mi psali, kteří jste tady po každý byli. Moc se vás vážím, myslím na to každý den. Díky za pozornost a mějte se hezky. Čus.